Právě se nacházíme v oblastní galerii Vysočiny v Jihlavě, kde pro vás máme nově nainstalovanou, tedy připravenou výstavu výtvarnice Terezy Říčanové s názvem Černá zvířata. Protože se k nám zatím nemůžete přijít podívat, pokusíme se vám alespoň tímto způsobem ukázat některé zajímavé obrazy a obrázky. Možná si říkáte, co jsou to ta černá zvířata v názvu výstavy. Tak o nich vám řekne víc přímo samotná umělkyně. Černá zvířata, to jsou myšlenky porostlý srstí, které se proplétají a prosmíkají v mojí hlavě. Prolejzají tam, drou o sebe a hledají cesty ven. A když se jim podaří najít východ, změní se v obraz, dostanou barvy a vy je můžete vidět. Máte také ve své hlavě myšlenky? Přemýšlíte někdy až tak moc, že se vám všechny zamotají dohromady? Zkuste je všechny jednoduše nakreslit. Možná vám vznikne celý chumel myšlenek. Tlustých, tenkých, zamotaných a dlouhých. Podívejte se na ně pozorně a pokuste se v nich najít svá zvířata, skutečná i neskutečná. Hledejte soustředěně a zjistíte, že možná, třeba i pomalu, dostávají svůj obrys a tvar. Až je najdete, může se vám zdát, že si zaslouží své barvy a tak je vybarvěte, podle vaší chuti a nálady. Z černobílých zvířat se tak možná stanou ještě víc neobyčejná stvoření.